Dneska jsme se tady s velkou radostí zúčastnili čtvrtého ročníku telemarkového závodu Rokytnický telemark o Zlaté tele. Účast se nám letošním rokem trošičku navýšila, nebo rapidně navýšila. Samozřejmě je to vzhledem určitě počasí, protože minulý tři ročníky nám počasí vůbec nepřálo. Bylo déšť, bylo vyloženě ošklivý počasí, letos konečně jsme se dočkali počasí pěkného, takže myslím si, že i to napomohlo k tomu, že ta účast byla letos taková, jaká byla. Hada! Jeden za Zúčastnilo se zhruba kolem 64 závodníků, což je, si myslím, velice slušná účast. Počasí nám přálo, závody se nám vydařily, všichni byli spokojení. Spoustu workshopů, jak pro zkušený telemarkisty, tak pro začátečníky. Myslím si, že všichni si to užili. Pro vás bude složitý, budete muset s tím pípákem jakoby různě manipulovat, poslouchat. Vyhledávačema, tak vždycky hledáte podle těch siločák. A vlastně díky tomu, že má displej. Přechod z nohy na nohu, jo? Čím rychleji, tím snažší, jo? A jenom tam. Tisíce korun, ale přitom třeba za 1300 nebo za 1500 už koupíte prostě super sondy, jo? Takže ty dvě stovky se vám rozhodně nevyplatí ušetřit. Našeho závodu se účastní jezdci, kteří se účastní světového poháru telemarkového. Máme tady závodníka, který se v loňském roce umístil čtvrtý na mistrovství světa v telemarku, takže určitě je tady se od koho učit a co učit. Máme tu spoustu lektorů, kteří působili v zahraničí i u nás a mají s telemarkem dlouholeté zkušenosti na nejvyšší úrovni. Závod je určitě pro všechny, jednak pro zkušený telemarkisty, pro závodníky, samozřejmě taky pro příchozí, kterým máme umožněnou půjčovnu lidí, výuku zdarma telemarku, takže kdokoliv by se chtěl s telemarkem seznámit, poznat, co to telemark je, tak v rámci našich závodů má možnost se s tímto sportem seznámit, vyzkoušet si to a propadnout telemarku, tak jako my ostatní všichni. We'll be right back.
Předávám slovo řediteli závodu Hinkovi Majorovi a teď už se těšíme a jsme napjatý, kdo byl letos nejrychlejší. On to určitě veme od toho nejpomalejšího. Jsem taky určitě napjatý, ale nejdřív určitě milou povinností poděkovat všem, kteří se na tomhle závodě podíleli, kteří nám pomohli a bez kterých by se nám nepodařilo ten závod uskutečnit. Grbek vyhrává letošní rokytický zlatý tele, je dojatá. Ne, já bych vám chtěla jenom oznámit, že vás mám tak ráda, že už 15 let nejím maso, takže moje porce celé to je celá vaše. Místo první zlaté tele získává Roman Šáfa. Oh.
Myslím si, že už je to naposledy, protože starosti spojený se závodem a další věci okolo už předčili všechny naše očekávání, takže si myslím, že dalšího ročníku si nejsem úplně jistý, jestli se ještě dočkáme. Říkám to každý rok, ale letos to myslím stejně vážně jako vždycky. Chci poděkovat všem, kteří nám pomohli v tomto závodě a umožnili nám tento závod vůbec uskutečnit a pomohli nám s organizací a ze vším. A předem děkuju Bobanovi z chaty Skácelka, který nám dneska umožní, si myslím, prima večírek. A to je asi tak všechno. Uvidíme se příští rok. Možná. Zase naposledy. Pivo! Pivo točený! Vivo!